a proti Plzni. Vinohrady jsou konkrétně třetí v tabulce, jsou hned za námi a Plzeň je na místě čtvrtém. Na oba dva zápasy jsme se v trénincích velice připravovali a zítra nás čeká i videorozbor, kde si rozebereme hru obou týmů. Jsme na druhém místě tabulky, ztratili jsme body při zápase proti Chomutovu. Do zápasu jsme nevstoupili dobře a dělal nám problém střelba, na kterou jsme se potom zaměřili a hodně jsme ji trénovali. Zápas jsme prohráli na nájezdy, kdy jsme dostali gól v poslední minutě zápasu. Na naše zápasy. V sobotu hrajeme proti Vinohradu o 17:45 na jejich hale ve Vinohradech. Doufám, že nás přijete podpořit a budeme se na vás těšit.